jen pro ten dnešní den stojí za to žít. Jen klid svůj tichý mít a víc o ničem netoužit. Kouříte? Děkuji. Dnes večer jsem vás viděl poprvé. Neznal jsem vás a vy jste neznala mě. A právě to je nádherné. Snažně vás prosím mlčte. Nemohu mlčet. Rtěnka Red Light řekne vše za vás. Políbte se.